asi už jste se zvykli, že vám v letošním adventním kalendáři představujeme buď zrušené nebo plánované trolejbusové tratě. Dnes to ovšem bude výjimečné. Podíváme se na trať, která byla v roce 1953 vyprojektována, na několika místech připravena, ale nikdy nepostavena. Od manipulační tratě vedoucí z garáží Davice na Svatý Matěj se měla odpojit trať vedoucí na nádraží Střed, dnešní Masarykovo nádraží. My si dnes projdeme její trasu. Začínáme v Zelené ulici, odkud měla trať pokračovat přes Teronskou a Rooseveltovu na dnešní náměstí Borise Němcova a dále Korunovační na Letenské náměstí. Nejvíc připomínek tohoto projektu nalezneme na a v Letenském tunelu. Na jeho horním portále můžeme vidět závěsná oka na trolejové vedení. Stejná oka jsou i v celém tunelu, kterým měla tato trať vést. Podle projektu měly trolejbusy spolu s tramvajemi pokračovat přes Štefánikův most a Revoluční na náměstí Republiky. To v té době vypadalo výrazně jinak než dnes. Parkovali a jezdili na něm auta i autobusy a také bylo ze všech směrů průjezdné. Následně by námi sledovaná trať uhýbala do ulice v Celnici a dorazila až sem na nádraží Střed. Ve hře bylo i pokračování dále na Žižkov, čímž by se trolejbusová síť na území dnešní Prahy 6 trolejově propojila se zbytkem trolejbusové sítě v Praze. No a jak jsem říkal na začátku, tato trať vlastně nebyla nikdy postavena, což má ale jednu výhodu, a sice, že nemusela být nikdy rušena a díky tomu na ní zbylo dost památek v Letenském tunelu a jeho okolí.